někdo si mě chce přidat. Ten má ale tělo. Lift me out from underneath these trees, on these shadow streets, where angels drift away. Oh, take me down to where the river flows, where the cold wind blows. Týno, hele, seš tam? Jo, on ti vlastně nejde mikrák. No hele, nechceš jít za chvilku ven, já ti musím něco říct. Vyhrožujem. A já jsem mu poslala fotku. A já se teď bojím. A vydírá mě. Já právě nevím, co mám dělat, já si nechci mazat ten Facebook, já už tam mám všechno rozepsaný, já nevím, co mám dělat. Tak se ho můžeš zablokovat. Já si ho nechci blokovat, ale já ho chci mít, ale nevím, co mám dělat, protože on mě furt otravuje a vydírá a vyhrožuje mi. Protože jsem mu poslala fotku a on, že jestli mu nepošlu další, že ji dá na Facebook. Mami, jsem doma. Co se stalo? Nic. Ten Kuna mi zas napsal. Like a summer breeze, blow the smoke from where I stand. Take these leaves from the smoldering trees, lead me to the promised land. Bude něco na Facebooku a dozví se to máma.